Vou deixar me tudo. Čili víte, jak by nám to nevadilo, my to máme blíž do toho Bousova, než...
tam, jak to bylo tu hezky se voté. Počkej ještě, jestli to nepůjde tam na ty liští kopce a tam půjde tou horní silnicí. Jednou musela přistávat takhle s balónem jako zapas. Ten byla letová jedna, se to tam večer, a v černu teď... No. Hezky. Tady ten kopeček se jmenuje Navíc, nebo tak? Takže Navíc. V Paříže, kde měli svoji manufakturu na výrobu papíru. Bratří Montgolfierové, protože právě bratrům Montgolfierovým je přisuzován. ...paně, dostat člověk do... Když nelenila. Při královském dvoře založil královskou vzduchoplaveckou společnost, jejíž členové byli ostatní členové královského dvora a šlechtici. Svým vlivem a finančními prostředky pomohli k tomu, že vlastně bratři Montgolfierové se strojili už v létě roku 1783. Ten Ještě nejste. Prosím, předklon. Tímto vás křtím na hraběnku z vína ve jménu větru, ve jménu ohně, ve jménu vody. Ty brejle, když tak radši dolů. Tímto ti křtím na komtesu z vína ve jménu větru, ve jménu ohně, ve jménu vody a ve jménu země. Tímto vás křtím na hraběnku z vína ve jménu větru, ve jménu ohně, ve jménu vody a ve jménu země. Takže můžete povstat, vítejte mezi vzduchoplavci. Tento přece... Tome, vyfoť paní, prosím tě, ty. Vem si od komtesy, prosím tě, pojď. Tak. A dá do těch fotit. Děkujem. Takže, dámy, ano. Na zdraví a děkuji za vaši společnost. Byli jste Děkujeme. Děkujeme. Na zdraví. Děkujeme. A na to, že jsme to přežili. Tak. Děkuji za dobrovo. Vaše moto není, abych beroucí, na tom. Šáry. Život se nemění. Jo, neměří podle počtu nádech. Ale přišel jsem tu lehkou nedozvěru. Takovou kromu za to, za ty pošky.
Štěpán.